Máte Al Rašída? Dvojka negativní. Dvojka negativní. Čtyřka negativní. Je na střeše, opakuji, je na střeše. El amor, Aaron, the hemp. Neil. Put your hands behind your back. Now. Objekt zadržen na střeše. Good girl. You would have many privileges with me. Já vím, že se na tebe postará, ty prasácký hovado. Hands back. Stand up. And go. Celý pořad exkluzivně na Voyo.